Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 42, je nadepsaná C12 a začneme prvním cvičením. Nejdříve si přečtěte zadání, spočítej a napiš počítat, spíš rozkládat čísla na tři části, ale pozor, tady je růžový rámeček, který nám říká, že ta první dvě čísla musí dávat dohromady 10. Ukážeme si, jak si můžete pomoci do počítadle. Tak první rozklad patnáctky na tři části a ještě připomenu, První a druhé číslo musí dávat dohromady. Takhle tady napíšeme 10 a potom k tomu ještě další číslo do 15. Tak, máme rozkládat 15. Matýsek nám ukáže, tady 15. Pozor, první dvě do deseti, takže tady si označím desítku. No a můžu přikládat. Tak já si vím ten nejjednodušší rozklad do 10, 9 a kolik chybí do 10, 1 a do 15 ještě 5. Tak, teď si to zapamatuju, co jsem tady udělal. 9 plus 1 plus 5. Tak, tohle bylo na ukázku a já si myslím, že ten zbytek zvládnete samostatně. Přerušte video a potom porovnáme řešení. Tak, hotovo. Když jsem tady začal 9 a 1 rozkladem desítky, tak já budu pokračovat. 8 a do 10 chybí 2 a do 16 6 a 7 a do 10 chybí 3 a do 17 7 a tady třeba 6 a 4 a 8. Tak, pojďme se podívat na to řešení, porovnáme. Já tady vidím dole klety tři tečky, to znamená, že to je jenom ukázka těch řešení. Tak, jak jsme se trefili? No, u patnáctky. Tady jsou jiné možnosti. Hele, tady je hezká možnost 5 plus 5 plus 5. Tak, u šestnáctky. Hm. Jo, tady jsem se trefil. U sedmnáctky zase jsou tady jiné možnosti, a u osmnáctky hm, jsem se taky netrefil. Tak, ono je jedno, jestli jsem se trefil nebo ne. Hlavně, když ten rozklad je početně dobře. Možná, že stále přemýšlíte o tom, na co vám to bude dobré. Tak já vám to ukážu. Hele, co kdybychom nedali dohromady první dvě čísla, ale druh dali dohromady druhá dvě čísla? Co by nám z toho vyšlo? 9 plus, a když tohle to sečteme, je to 6. A na základě toho, co jsme rozkládali, v tuto chvíli víme, že 9 plus 6 rovná se 15. To si můžete třeba pamatovat z pamětí. Ale kdybyste to zapomněli, tak v momentě, kdy dostanete příklad 9 plus 6, tak si můžete pomoci tímhle rozkladem. 9 ze šestky vemu 1 do 10 a ten zbytek přes 10, čili šestku jsem rozdělil na 1 a 5, to jsme se naučili tady. No a teď to dopočítám, 9 a 1 je 10 a 5 je 15. Takže až si tohleto ještě víc, ještě více to naučíme, tak budeme počítat ještě složitější příklady.